Ahoj Bohuši, ahoj, vítej tady ve studiu. Dobrý den, vítejte u další epizody pořadu Kapitola. Dnes s Bohumilem Pečinkou z Reflexu a i od nás ho můžete znát z Info.cz jako komentátora. Ahoj Bohuši, vítej ve studiu. Děkuji za pozvání. Máme za sebou senátní volby. Co si z toho můžeme odnést, z těch jejich výsledků? Tak původně ty jsi mě pozval na komentování výsledků senátních voleb, ale ty volby byly plně pod příkrovem covidu a prohlášení vlády o covidu, takže byly ovlivněna určitě volební účast takovou tou hysterii kolem covidu, takže já samozřejmě můžu říct, kdo jak skončil, jaké tam jsou nové trendy, co to vypadá, co to bude znamenat pro budoucnost, hlavně co to bude znamenat pro parlamentní volby příští rok. Ale současně je to tak provázáno s tím covidem, že bych se ještě vrátil k některým prohlášením, které nějak s těma volbama, možná s přikrytím těch výsledků voleb souvisí. Určitě. Myslíš tedy, že kromě té účasti, která ale u senátních voleb tradičně bývá velmi nízká, obzvlášť toho druhého kola, že to nějak jako se ovlivnilo, že kdyby koronavirus a vůbec celá ta pandemie nebyla, že by to třeba dopadlo jinak? No já jsem hlavně překvapený, že přišlo vůbec 16% voličů. Výsledek to není nejhorší, co jsem koukal historicky. Protože v pátek, ty volby se konaly v pátek a v sobotu, bylo špatné počasí a hlavně v pátek premiér měl absolutně destruktivní projev, kde řekl, zůstaňte doma, nikam nechoďte, volby vůbec nezmínil. Takže těch 16% bylo třetí nejhorší výsledek. Měli jsme 13 senátních voleb zatím a je to třetí nejhorší výsledek a já myslím, že na to, jaký na ta prohlášení představitelů vlády z minulých dnů, tak to byl slušná volební účast. Co se těch výsledků týče, tak strany volební koalice vládní získali jeden jediný mandát, a to navíc ještě v obvodu, kde proti sobě stál kandidát z ČSSD a z ANO, takže to ani jinak než ten jeden tam získat dopadnout nemohlo. Je to také tím, že lidé jim tak vlastně vystavili účet za ten přístup ke koronavirové pandemii už od jara, nebo to spolu nemá nic společného? Já myslím, že to zase nemá tolik společného, protože když si vezmeme volby před dvěma lety senátní, kde žádný koronavirus nebyl, tak tam strany, ty též strany vládní koalice získaly ze 27 dva mandáty. Jeden ANO, jeden ČSSD. Teď dva roky později dostali už jenom jeden mandát, a to hnutí ANO. Takže z toho se dá vyvodit, že je to trend, že i když se to nezdá, tak ta vláda prostě oslabuje. Dnes máme úplně kompletně opoziční senát. Ještě před volbami, před dvěma lety jsme mluvili o tom, úplně vážně, že když se změní rozložení senátu a bude se víc podobat rozložení v poslanecké sněmovně, tak je možné, že Andrej Babiš a Miloš Zeman udělají ústavní změny, některé, které můžou nevratně vrátit některé věci, nebo samozřejmě vratně, ale můžou zkomplikovat celou situaci, můžou vytvořit nějakou novou situaci v různých oblastech. Ty volby před dvěma lety ukázaly, že to nejde, a tyhle potvrdili tenhle trend. Takže ústavní změny v tuhle chvíli nejdou provést. Což je ohromný signál, kterého si my dnes už neuvědomujeme, ale před dvěma a půl lety se o tom zcela ještě vážně diskutovalo. Když si vezmeme, Andrej Babiš už v minulosti říkal něco ve smyslu senát neumíme, teď také ty volby komentoval ze Sokolovny, takže vlastně jeho voliče ten senát nezajímá, k těm volbám nechodí naprosto cíleně, protože prostě tam vědí, že to dopadne, jak to dopadne. Jan Hamáček z ČSSD rovněž k těm volbám zaujal takové stanovisko, že to sice jako dopadlo špatně, ale že vlastně je to taky jako nedá se nic dělat. Je to normální, aby ti vlastně vládnoucí politici ten takový vlastně debakl, či jinak to ani nazvat nejde, jenom tak jako odmávli rukou s tím, že to vlastně není nic pro ně? Není to takové už poukazování, že i oni si uvědomují tu svou slabost minimálně tady v tomto typu voleb? To, o čem mluvíš, není politická úvaha z jejich strany, ale je to jiná forma politického marketingu. Jestliže minulý týden byly krajské volby, kde sociální demokracie ztratila 150 mandátů a zůstalo jí něco přes 20, kdy KSČM se úplně dostala mimo krajská zastupitelstva,
kdy hnutí ANO získalo jenom o dva mandáty víc. Čili ukázalo se tam, že není ani schopno získat hlasy jako v minulosti těch levicových stran. No tak to je debakl. A ten debakl byl potvrzen teď v senátních volbách. Zase, kdybychom dělali tenhle rozhovor před 2,5 lety, bude úplně, tak byla úplně jiná situace, kdy nejsilnější klub v Senátu byla sociální demokracie. Měla tehdy 25. A kdybychom to dělali ještě 4 roky předtím, tak tam měla absolutní většinu. Mhm. Takže ten trend od absolutní většiny až k té dnešní situaci, kdy není schopná ani klub vytvořit klub o 5 senátorech, tak o něčem svědčí, o totálním sešupu. A je to, dobíhá tady ta politika toho Sobotkova vedení, na kterou volně navázal Jan Hamáček, kdy základem je odvrat od těch tradičních voličů sociální demokracie a takové snění o úplně jiných voličských vrstvách, které ovšem spíš volí dneska Piráty nebo STAN. Mm-hmm. Že říkáš tenhle ten odvrat, politiku sleduješ dlouhodobě, jako komentátor se jí věnuješ. Vlastně už po těch krajských volbách Jan Hamáček hodnotil ten výsledek, že vlastně ta celková podpora v krajských volbách byla na nějakých 5-6% u ČSSD, tak říkal, že to odráží tak zhruba tu celostátní, s tím, že vlastně otevřeně přiznal, že jakože by mu udělal radost výsledek o 2% vyšší, což je 7. Teď rovněž říkal, jako, že ten výsledek byl sice špatný, ale jako, tak nedá se nic dělat, jedeme dál. Nevypovídá to také o tom, že ta ČSSD je vlastně v takové klinické smrti, kdy ten vrcholný představitel strany, která ještě nedávno, jak sám říkáš, měla dominantní senát 10 let zpátky, získávala dvounásobné, třínásobné volební zisky. Teď tady jako jeho ambicí je 7%. Není to opravdu jako nějaký symbol toho, že ta strana je prostě se nějak přežila? No, kritérium úspěšnosti nejsou celostátní procenta, ta nevypovídají o ničem. Kritérium úspěšnosti jsou počet mandátů a oni ztratili 150 mandátů v těch krajských volbách a zbylo jim něco přes 20. Oni měli stejný volební výsledek jak TOP 09, která měla těch mandátů 19, a která vlastně taky se jako plácá prostě na hranici. Ale zatímco TOP 09 je schopna získat aspoň nějaké senátorské mandáty, teď získala 2 a může vytvořit senátorský klub v Senátu, já bych ten propad sociální demokracie nejlépe popsal na tom, co jsem si nazval 3 super levicové obvody volební. Ty 3 superlevicové byly Chebsko, Pelhřimovsko a Karvinsko. Mm-hmm. V prvních 2 nikdo jiný od roku 96 nezískal mandát než sociální demokracie. A v tom Karvinském tam se střídala sociální demokracie a komunisté, čili superlevicové obvody. Dnes sociální demokracie z těch 3 nezískala ani jeden. Jo. Takže když už ve volebních superbaštách, kde vládnete 24 let. Co ten senát existuje? Nezískáte ten mandát, tak to už jako svědčí, že vás opouští úplně poslední zbytky těch hardkorových voličů. Mm. A samozřejmě vy můžete ten volební úspěch, patřilo k dobrému tónu, já nevím, když si vzpomeneš na volby 2010 parlamentní, kdy Jiří Paroubek získal 22% hlasů a odstoupil, protože bylo to Pirhovo vítězství, že neměl s kým sestavit koalice. No, ale hlavně on jeho poradci mu říkali, že dostane 35, pak se řeklo přes 30 a 22 se tehdy zdálo jako absolutní propad. A při 22% se odstupovalo z předsednické funkce. Dnes aspirují na 7. V roce 2017 už měli jenom 7. Hmm. A teď při tomhle ohromném propadu vlastně se musí tomu dát nějakou rotaci a tvářit se, že se nic nestalo. Ale za 3 měsíce mají sjezd, takže uvidíme. Ale ani na těch předchozích sjezdech tam nebyla plnohodnotná diskuze. Jaká byla na minulých sjezdech sociální demokracie nebo na sjezdech, dejme tomu, před rokem 2010. Prostě ta strana, ta značka je poškozená, odvrátili se od svých voličů, a nešli cestou
jejich opětovného získání, ale šli cestou získání nových vrstev. To se nepodařilo. A jestli tohle nezačnou reflektovat, jo, a hlavně oni už nemůžou jako značka jít nahoru. Oni musí udělat nějaký integrační proces, spojit se s nějakými, když už ne stranami, tak s hnutími nebo to a tu značku nějak oživit, jinak je to jejich konec. Můžeme sledovat i to, že by tohle byl začátek konce i hnutí ANO Andreje Babiše, které také byť mírně, ale už v těch posledních měsíc, dva zpátky v průzkumech nějakých předvolebních propadá. Teď na těch výsledcích to bylo vidět, že bylo schopné získat pouhé dva mandáty, Bůh ví, jako jestli to nebylo nějaké odsáté od těch koaličních partnerů, Senát pohořili s jedním získaným mandátem. Může se to také stát, že vlastně to hnutí, které teď tady stále hraje o 30%, takže za pár let skončí někde pod čarou? Tak taková nejpříznačnější politická paralela s tím, co říkáš, by mohla být s tím, co se stalo na Slovensku s hnutím Vladimíra Mečiara. Mimochodem, tomuhle hnutí se hnutí ANO velmi podobá, například tím, jak rolí lídra, jaké tam měl postavení a podobně. A Vladimír Mečiar vyhrál několikery volby a tuším posledních dvou vyhraných, tak pak se nedostal, nemohl sestavit vládu. Nebyl schopen sestavit vládu. Takže těch 30% nic neznamená. Ta opozice dlouho, česká opozice dlouho nebyla schopna pochopit jednu věc, že vyhrát volby nebo vládnout mohou za dvou předpokladů. Buď to má silného lídra, to nikdo z těch stran neměl opozičních, anebo že se sjednotí. A teď tyhle ty krajské volby ukázaly sílu sjednocování. A jestli vzniknou skutečně dva bloky, na jedné straně Piráti a STAN a na druhé KDU, Topka a ODS, a půjdou v tomhletom formátu do těch voleb, tak je vlastně jedno, jestli Andrej Babiš bude mít 30 nebo 35%. To už je opravdu jedno, protože v takovémhle formátu je můžou kdykoliv přečíslit. Když se vrátíme k tomu Senátu, zmiňoval si například ten obvod toho Pelhřimovska, který držel Milan Štěch celou dobu ještě navíc z ČSSD, který vlastně, pokud se nepletu, posledním senátorem zvoleným v těch prvních volbách v roce 96, takže tím vlastně jako můžeme symbolicky uzavřít tohleto. A bylo to další obvody, kde byly vyřazeni nějací stávající senátoři, pokud se nepomíním, tak senátor Antl, který byl dlouholetým předsedou ústavně právního výboru. Naopak vyhrávali nové tváře, ať už na tom Pelhřimovsku to byl kandidát za Svobodné, který tímto se poprvé vlastně dostali do Českého národního parlamentu. Nejmladší senátorkou se stala Adéla Šípová na Kladensku, Pirátka. Je to i takový symbol těch voličů toho, že vlastně po ty staré tváře už úplně neprahnou a dávají prostor takhle někomu novému, neokoukanému? Já myslím, že ne. Já myslím jednoznačně, to souvisí s propadem sociální demokracie a s propadem důvěry v tuto stranu a já bych tom nehledal nějakou jako nějaké hlubší důvody. Tam bylo zajímavé na tom Pelhřimovském volebním obvodu, že ostatní strany opoziční si byly tak jisté, že vyhraje pan Štěch ze sociální demokracie, že nepostavili své kandidáty a ani výrazně nepodpořili toho hrdinu ze strany Svobodných, který tam vyhrál nakonec. Jo, a to je signálem, že prostě žádný volební okrsek, i ten sebevyhraněnější, není předem ztracený a to, co se stalo, tam budeme muset ještě víc analyzovat, protože to byl skutečně jako superlevicový obvod. Když jste si vzal první kolo a podíval jste se pan Štěch, potom ten kandidát, jehož jméno si už ani nepamatuju. Přiznám, že taky ještě nějak se mi úplně nezavrtoval do hlavy. Pak zbylí ti kandidáti, tak to byli všechno představitelé levice. Tam mnoho tisíc hlasů, asi 6 nebo 7, na třetím místě získal představitel té strany pana Zimoli, čili bývalého místopředsedy sociální demokracie. Dále 4,5 tisíce hlasů získal bývalý sociálně demokratický poslanec dlouholetý pan Jandák.
pak tam byly hlasy pro SPD, komunisty a tak dále, čili superlevicový obvod, a proti tomu se postavil tenhle ten absolutně outsider. A já chceme, v Reflexu se chceme vlastně podívat, co vlastně to způsobilo, stalo. Protože co se stalo, je to největší možná překvapení všech těch 13 senátních voleb, co tu byly od roku 96, nikdy takový outsider v takhle jako preferovaném obvodu nevyhrál ještě. Zmiňoval jsi to spojování. Hodně se teď mluví o tom, že posilují Starostové a nezávislí. Ostatně teď se asi nejspíš stanou z největší pravděpodobností nejsilnějším senátním klubem. Myslíš, že ten senát nemůže se naopak stát tady jako nějakým místem sváru, že v podstatě teď se bude vést spor o to, jestli Miloše Vystrčila udržet v čele senátu, nebo naopak, jestli Starostové připouští, že budou mít své vyjednávače. Myslím, že Jiřího Drahoše se někdo ptal, jestli by se o to místo ucházel. On řekl, že to nemůže vyloučit. Nemůže tam naopak ta opozice se rozhádat o ten senát a naopak se to stát něčím, co bude na překážku tomu nějakému dalšímu sjednocování? Kdybychom se vrátili k výsledkům těch voleb ještě. STAN obhajoval 4 mandáty, získal 10. ODS obhajovala jako druhá v pořadí 2 mandáty, získala 5. Potom KDU obhajovala 6 mandátů a získala už jenom 3. To byly první tři ty kluby. Dva měli 19, KDU měla 15, čili teď budou mít ty první dva odskočí KDU. Ale otázka je, kolik skutečně členů budou mít ty první dva senátorské kluby. Že byl hodně v koalicích. No, ale součástí klubu, když si vyjedeš složení klubu STAN, tak to je velmi heterogenní. Tam jsou například 3 představitelé TOP 09 a teď se 2 topáci dostali do Senátu, čili můžu TOP 09 vlastní. Může vytvořit vlastní klub, čili budou mít minus 3. Takovýchhle jako vlastně osobností je tam spousta. Navíc po minulých senátních volbách před 2 lety vznikl takový nový jev, kdy se do Senátu dostala řada takových, jako řekněme, nezávislých, nezařazených osobností a vzniklo něco, co bychom mohli nazvat trh nezařazených. A teď na tom trhu jednotlivé kluby přetahovaly se o ně a nakupovaly je. V dobrém slova smyslu. Takže my nevíme, tam je řada senátorů, o kterých Svobodný, o kterém jsme mluvili z Pelzimovska, nebo poslanec, nebo budoucí senátor za Hradec Králové. My o nich nevíme. Oni nedeklarovali, Jan Holásek, pokud se nepletu. Ano, Holásek. Do jakého klubu oni chtějí vstoupit. Je tam řada otazníků, takže nakonec to složení poslaneckého klubu může být jiné, než si ještě dnes myslíme. Mm-hmm. Takže na tuhle otázku těžko odpovědět, jak se bude hlasovat. Kdo se odpojí, kdo se neodpojí, kdo se s kým spojí. Navíc, já myslím, že tentokrát do těch kalkulů, kdo jak bude hlasovat, v Senátu zasáhne vysoká politika. Protože přece jenom tady vznikají dva bloky. Ten, jak jsem řekl, ten KDU, ODS TOP 09 a na druhé straně Piráti a STAN. A ten první Piráti a STAN vyjádřili, udělali takové memorandum nebo deklaraci, že by chtěli zahájit jednání, plus ten druhý blok už chce velmi brzo oznámit užší spolupráci. Takže už měli teď společnou tiskovku, jsem viděl. Společnou tiskovku, ale ještě hloubější spolupráci, nějak institucionalizovanou už. Jako měla dřív 4koalice nebo podobně. Takže lze předpokládat, že například o důležitých věcech v Senátu bude hlasovat už tenhle ten blok spolu. Takže nebude už platit takové to klasické, že kdo je nebo není nejsilnější, nebo hlasování všech proti všem a tak dále. Ještě posčítají ty bloky. Ano. Když říkal tu vysokou politiku, v rozhovoru to tady zmínila Miroslava Němcová, která teda mimochodem také byla zvolená, že vlastně jsme teď mohli vidět v posledních měsících tu
roli toho senátu, že víc dával najevo tím, že existuje, ať už to byly ty senátní cesty Miloše Vystrčila na Tajvan, nebo ať to byly aktivity Pavla Fischera, který hodně aktivně vystupoval proti nějakému ruskému a čínskému vlivu. Myslíš, že tím, že ten senát, jak jsi správně zmínil, teď bude dominantně opoziční, že tady bude víc toho, řekněme tomu, nějakého aktivismu, nebo toho, že ty senátoři budou víc vidět a víc brát na sebe tuhle tu roli nějakého hlasatele, nějakého společenského názoru? Já bych tam oddělil dvě věci. Bohužel senát se stal tak trochu startovací plochou pro budoucí prezidenty. Takže z těch 81 je tam tak 10 lidí, kteří mají ambice být budoucími prezidenty. A ty dělají, ty na sebe upozorňují všemožným způsobem, možným i nemožným, takže je těžko oddělit, co jsou jejich osobní prezidentské ambice a co je nějaká jako hlubší opoziční politika. Jo? Je to velmi obtížné a já bych spíš řekl, že často jsou to ty jejich osobní prezidentské ambice. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že výsledky ještě jsem nezažil a myslím, že nikdo to nezažil, že výsledky senátních voleb byly ze strany premiéra téhleté země smáznuty způsobem, jakým byly. Všichni v Průhonické Sokolovně čekali, že se nějak vyjádří k výsledkům nestalo se tak. Senátních voleb a on tam přišel a jako strýc ze Znojma tam začal prostě říkat, že je telefonoval bez jakéhokoliv přípravy začal mluvit o tom, jak telefonoval nějakým bankéřům, jestli by mu dali nějaké lidi do call center a podobně, jako kdybychom byli v březnu 2020. Ale co je tragédie české žurnalistiky, že ti novináři, co tam byli, nebyli schopni říct, začít se ho ptát pořádně na výsledky těch voleb, začít ho atakovat, začít se ho ptát na to, proč se tam sešli a vlastně oni na tenhle ten jeho marketingový tah, který mu prchal a spol navrhli, tak oni na to přistoupili. Přistoupili na to, že vlastně vyjádření se k výsledkům senátních voleb je druhořadé a tím jako geniálně tomu dali ten spin doctoring, tu rotaci jinou a teď tam jako stál jako upracovaný manažer, který má plné ruce práce s zháněním holek do call center. I když dobře víme, že NERV už někdy v dubnu řekl, potřebujeme 2000 nových lidí zaplatit do call center na trasování. Tady se úplně rozbil systém testování a trasování, nebyl vytvořen a to je ta tragédie té dnešní doby. Ne, že někdo zpochybňoval roušky, to je vedlejší, ale to podstatné je, že se tady nezachytili ty lidé, kteří byli pozitivní. Lékaři mluví o nějakých super pozitivních roznašečích toho, kteří jsou schopni až 5000 lidí nakazit, jak ta slavná Jo Korejka, které to nic nedělalo a nakazila dalších 5000 lidí. A tak tenhle ten systém chytré karantény a trasování tady úplně vybouchl a vlastně ti novináři zaprvé si nechali úplně vnutit jiné téma, jinou agendu při vyhlašování výsledků senátních voleb a za druhé vůbec tady tohleto nereflektovali a přistoupili na to, že vlastně fajn, vyhrňme si rukávy, ať se dílo podaří, začněme budovat systém trasování, když většina národa si myslela, že už je to vybudované, ale bohužel v posledních týdnech jsme zjistili, že všechno je na vodě. A Andrej Babiš to ještě vlastně schazuje na lidi, že lidi to tak chtěli, ale nikdo přece nechtěl, aby tady nefungovala chytrá karanténa a systém trasování. V žádném novinovém článku, v žádném prohlášení opozičních politiků nenajdete, nedělejte trasování, nebo dělejte ho, nevytvářejte ten systém, nikde to nenajdete a přesto vlastně Andrej Babiš se tváří, že za to můžou všichni kromě něho. Tak budeme to dál sledovat. Doufejme, že ta překvapení, které nám tady přichystají, budou spíš už jenom ta pozitivní. Děkuju Bohuši, že jsi našel čas. Děkuju, že jsme to spolu mohli rozebrat. Děkuju.